Řada T5 automobilky Volkswagen představuje mimořádně širokou paletu osobních a užitkových modelů, které splňují všechny možné požadavky na velký prostor, vysokou nosnost, nízké provozní náklady, špičkový komfort a bohatou výbavu. Poslední dvě vlastnosti jsou doménou modelové řady Multivan, která představuje povedenou alternativu luxusního flotilového mikrobusu i špičkového rodinného vanu. Multivan potěší dobrými jízdními vlastnostmi, nejsilnější motor nabídky poskytuje velmi dobrou dynamiku s dostatečnou rezervou pro předjíždění. Interiér nabízí vysoce kvalitní materiály, všechny díly jsou zároveň perfektně zpracované, nikde nic nevrže ani neskřípe. Design palubní desky vychází z osobních Volkswagenů, krátký volič převodovky je po ruce a dokazuje, že z hlediska ergonomie ovládacích prvků lze tomuto modelu stěží něco vytknout. Volant je dvouose nastavitelný, přístrojový panel přehledný, jak je u Volkswagenu zvykem. Pozice na předních sedadlech je trochu vyvýšená, řidič a spolujezdec za to mají perfektní výhled z vozidla. Přední sedadla, v našem případě čalouněná kombinací kůže a umělého semiše Alcantara, jsou bohatě polohovatelná a komfortní. Posas na dlouhých cestách umocňují polohovatelné loketní opěrky. Testovaná verze nabízí celkem 3 řady sedadel, obě samostatná ve druhé řadě lze otočit proti směru jízdy a pomocí sklopného stolečku s kulatou deskou pak vytvořit konferenční prostor pro 5 osob. Ložný prostor lze při výjimutí druhé a třetí řady zvětšit až na 4300 litrů, ale dostatek zavazadel pojme i v plném obsazení všech 7 sedadel. Stálice nabídky Wolfsburgské automobilky v segmentu velkých luxusních vanů je v nejlepších letech a také kondici, zvláště v případě špičkově vybavené verze Highline, kterou pohání dvojitě přeplňovaný 2-litrový turbodiesel, jehož sílu přenáší 6-stupňová samočinná dvojspojková převodovka DSG na všechna 4 kola. Motor dosahuje největšího výkonu 132 kW a točivého momentu 400 Nm. Multivan díky tomu dokáže zrychlit z klidu na rychlost 100 km za hodinu za solidních 12 sekund a dosáhne nejvyšší rychlosti 188 km za hodinu. Při celkové délce bezmála 4,9 metrů a pohotovostní hmotnosti necelé 2,3 tuny by si měl v kombinovaném cyklu vystačit s 8,8 litrů na 100 km, což při 80-litrové nádrži umožní ujet přes 900 km.